여기 저기 뒤에서 이쪽으로 한 번 끌어 넣어봐. Dneska je to nejlepší sníh, se říká na Modrý extra. Vždycky říkáme, dneska je to na Modrý extra. Naši byli velký sportovci, vodili nás na různé výlety, na kole, pěšky, túry. Takže jsem prolezla Šumavu a nejenom Šumavu, celou republiku křížem krážem. Tohle je můj domov a tady jsem toho času strávila asi nejvíc. Tady na té trati jsem kroužila pořád. Je tohle taková srdeční záležitost moje, tenhle kraj. My žijeme sportem, já i manžel jsme tělocvikáři a vlastně děti jsme ke sportu vedli úplně od malička. Roční Tereska byla pod stanem, jela vodu ve 3 letech. Máme pěkný fotky, fotili jsme všechno, takže máme plno alb. A většinu těch fotek, co tady vidíte, tak je to vždycky v nějaké sportovní situaci, nějaké akci, takže buď na kolách, nebo na lyžích, nebo na vodě. Sranda dívat se na ty lidi, na ty lyžaře tady okolo, když si klapou na čelo a říkají si třeba nebože, co tady s tím kolem chce. Zbláznila se. A jezdila jsem teda dřív na hrozném kole. Jedno z nich bylo právě svařený kolo ze smeťáku. Bylo to rozpadlý to kolo, tak ho svařili, nalakovali na zeleno. A já jsem měla kolo a byla jsem šťastná a dělalo 2 stopy ve vysoké trávě a mě to vůbec nevadilo. Tak tady už měla lepší kolo, ale přece jenom je vidět, že všechny kopce nevyjížděla, že chodila i pěšky. Nebyla zrovna odvážná, ku podivu teď je někdy až moc, až se o ní bojím. Spoustu těch fotek mám, jak brečím na tom kole, jak nedokážu přejet brod třeba, že se bále se tam utopím v těch 5 centimetrech vody. A toužila jsem hrozně po kole s odpruženou vidlicí. A právě Jirka Lutovský mi nabídl, že když budu chtít závodit, takže mi dá kolo s odpruženou vidlicí, který nikdo tady nemá. Tak jsem řekla teda, tak to zkusím. A takže to byl taky jeden z důvodů, proč jsem začala jezdit na tom kole, protože jsem se těšila, že budu mít jako hezký kolo a bude. Najednou mě to začalo na tom kole bavit, i přesto, že jsem teda pořád padala jak hruška. To nejde ani na jednu stranu. Co vidíte, tak to je lyžařský areál Zadov a vlastně je to takový, jak se říká, naše domácí hřiště. Výhoda je, ať to nevypadá, že prostě jsme 1100 metrů vysoko, jo, a je tady čistý vzduch, je tady vysokohorský prostředí, dá se říct. Představa, že bych šlapala celý rok jenom do pedálů, mě děsí. Jako jsem vždycky se těším na to, až přijde zima, pak se zase těším na to, až přijde léto, až to roztaje. A začneme najíždět na kole, takže pro psychiku je to rozhodně dobrý. Jsou moji kolegové z týmu. Dan, Pepa a Foja. Jak si jezdíš s holkou takovou? No, s takhle dobrou se jezdí fajn. Hodně dobře. Já netrénuju s eliťákama, trénuju s juniorama, bohatě mi to teda stačí, protože přece jenom jsem holka, takže se stejně starýma klukama mi to dává zabrat. Co?
jelikož má prostě takového závodního ducha a furt chce někoho předjíždět, tak ty kluci k tomu motivujou, aby byla rychlejší, a ty kluci jsou zase z toho nervózní, tak zrychlej. Takže si myslím, že jedna z příčin toho jejího růstu sportovního je to, že je zařazená v tom chlapeckém kolektivu. Měli jsme tam kluka, který to absolutně nemohl snést psychicky, ten by utrhl kliky, když ji viděl za sebou 50 metrů, že jede, tak prostě ten byl schopen přervat řetěz. Jo. Si vzpomínám, jak nás trenér ved řekl, že pojedeme Černou horu, maraton 45 kilometrů. Změnilo se počasí, bylo minus 22 stupňů tady na Zadově. A on řekl, ne, řekl jsem to, jedem. Měla jsem krátkou čepici, omrzly mi uši, takže jsem měla úplně takový tvrdý, jenom balvany takhle místo uší. Ale jako tvrdost musí být v tom, že třeba když prší, tak se musí jít na trénink. Jo? Ale to zase Tereza je taková, že tady je i místo 2 hodin na 2,5 třeba v tom dešti. Tak pojď, jdem domů. Tohle je moje škola, sportovní gymnázium ve Vimperku, kde studuju už 8 let a ještě 2 roky mě čekají. Takže jsem takový věčný student a ta škola se stává spíš mým druhým domovem. Tohle je moje bývalá třída, kde jsem strávila asi 3 roky svého studijního života. Teda nebyla takhle prázdná, jako je teď, ale studovala jsem tady s celou třídou, která teď už odmaturovala, a já díky tomu, že jsem si rozložila ročníky, jsem se posunula o 1 ročník níž. Takže teď už jsem takový samostatný student a chodím na konzultace k učitelům a píšu písemky s nima jenom takhle po hodinách. Sampermetru. Sem. Na zdroj, ano, ze zdroje, na cívku. Cívka, co myslí, můžete. Samozřejmě. Střídavý prut. Maximálně rok budu jezdit, takhle jsem si to říkala. Protože ty začátky byly samej pád a vůbec mi nešlo sjíždět ty sjezdy, tak jsem měla taky nohy samou jezvu a samej šrám a říkala jsem, sakra, teď pořád padám, akorát to bolí a já se na to vykašlu. Tady na Zadově, když jí bylo asi 12 nebo 13 roků, tak se poprvé zúčastnila Českého poháru horských kol a ona ten závod vyhrála, takže tady jsou to slzy štěstí a zároveň takový jako okamžik údivu. Já jsem vyhrála. Ty holky, který jsem tak toužila porazit, jsem porážela. A říkala jsem, sakra, tě, ono to k něčemu bylo, ty pády, tak to já s tím neseknu. Tak to já budu jezdit dál. A začalo mě to hrozně bavit, protože jsem pak začala vyhrávat každý závod. Už jsem pak vyhrála z těch českých pohárů. Hodně startů jsem měla tak, že jsem šla na start bez sebevědomí a jenom jsem cítila strach. Strach z těch soupeřek, z té trati, že to nezvládnu. A dalo mi strašně práce, než jsem ten strach odehnala, získala to sebevědomí, který je k tomu sportování hrozně důležitý. Držme jí palce, Teresce. Na silnici loni i letos vyhrála, co se dalo. Sama říká, že raději jezdí časovky, v silničním závodě se prý, v tom chůlu závodnic ještě necítí. Ještě loni jsem závodila jako juniorka a užívala jsem si takový juniorský slávy, že jsem vyhrávala, gratulovali mi lidi a dostávala jsem medaile a drezy a užívala jsem si to výsluní. Do it up.
cross country union. Ladies coming from Czech team. Je tady Fantazie. And winner of the gold medal in World Champion 2005, primo passo, vincitrice della medaglia d'oro e campionessa del mondo 2005 junior, Teresa Ulikova, Czech Republic. Tyjo, a víš, co to bude, až půjdeš do žen příští rok a najednou nebudeš třeba vůbec za tu sezónu stát na té bedně a třeba vůbec ti nikdo nepodá ruku a nepogratuluje, že seš dobrá, že jsi vyhrála. A to seš na tohle připravená? Já bych to byla škoda, že tak hezký kličit. To není všechno. Tak začalo mě to bavit samozřejmě díky těm výhrám. Ale ty tréninky, tam cítí člověk často taky to, že by rád skončil, protože když je období, kdy se jenom trénuje, kdy najíždíme ohromný objemy na tom kole a bolí to a zadek bolí, nohy bolí a je to dlouhý, jedete 2 hodiny a ještě víte, že 3 hodiny máte před sebou. Tak to jsou chvíle, kdy si člověk říká, Ježíš, proč to dělám, proč radši si neužívám něčeho jiného, něčeho lepšího než tohle, když každý den je stejný, jdete na kolo, vrátíte se večer, jdete dopoledne, z toho jedna nic není. Terezo, 56 sekund, 56 sekund ti dává ta Američanka. A máš minutu a půl náskok na třetí. Je to takový zvláštní pocit, když si sahnete na dno. Já ten pocit mám hrozně ráda. Začnou vás bolet šíleně nohy, celé tělo je takový unavený a špatně se vám dýchá, potíte se, už máte z toho husí kůži. Pořád musíte jet a víte, že nemůžete slíst, protože ještě prostě nejste v cíli. Tak tohle je taková vymoženost, která mi měří tepovou frekvenci při tréninku. Musí být přímo na srdci, aby a snímá vlastně tady ten přístroj, snímá můj tep a převádí to do hodinek. Je to i důležitý z hlediska sledování ochrany, hlavně toho organismu, že zabráníte přetrénování a přetížení toho organismu, což hlavně u těch mladých je dost důležitý. Takže jsem pořád pod kontrolou a někdy si připadám spíš jak počítačovej maniak nebo něco takového, protože pořád to vyhodnocuju na počítači. Tady jsou ty startovní kolečka na té rovině, co si jela a co se špatně rozjížděla. Tady už to bylo lepší, to už si byla zapracovaná, ale jo, ten začátek, prostě ty starty je furt trošku problém. No. Tohle je můj největší vzor. Norka Gunnreta Dahle, vítězka olympijských her v Aténách a vítězka všech mistrovství světa, Evropy,
co za poslední 3 roky byly. 10 let jí trvalo, než se vyšvihla na takovouhle úroveň. Její zdraví samozřejmě mám, aby se nepřepínala, toho se obávám, ale zase si na druhou stranu říkám, že když takhle trénuje už delší dobu, není to nárazové, tak to tělo je na to zvyklé a vydrží hodně, no, ale taky mám strach, no. Ale věřím v to, že má rozumného trenéra, že je rozumná i sama, takže to tělo si řekne, ona to tělo snad poslouchá. Je fakt, že někdy ho neposlouchám, že ještě se tak neznáme, musím říct, že někdy si to tělo řekne a já nepoznám, že si řeklo a myslím si právě, že to je to, že nemám vůli, že ji ztrácím. Já samozřejmě se snažím, aby to nebylo jenom o tom trénovat, závodit, ale taky, aby byla patřičná regenerace, aby se odpočinula. Na tohle spíš dohlížím odmala, protože ona byla schopná si dát ještě navíc plno tréninkových hodin. No tak on i táta třeba takhle přijde, ale posilíš ještě takhle ráno. Já jsem tě teď dlouho neviděla, jako, takže i takhle mě jako hecne vždycky, no to by si měla, co si byla teda pečlivější. Ale fakt, že když se k tomu donutím a protahuju se a posiluju, tak je mi mnohem líp. Ať jsem se zamilovala, tak vždycky ten sport byl ale na prvním místě. A děsí mě se zamilovat, protože vím, jak to pak dopadá. A představa chlapa, který mi bude prát a vařit a starat se o děti a bude mě ještě dělat mechanika, maséra a trénovat mě a fandit na trati, tak bude to asi těžký najít někoho. Teď jsme v Belgii ve Spa, kde se závodí Formule 1, je to okruh Formule 1 a paradoxně se tu koná světový pohár na horských kolech. To je počasí tak na to ležet v posteli a ne na konání závodu. Musím říct, že se mi do toho vůbec nechce, představa, že zítra závodím. A to počasí se nezlepší už, bude možná ještě hůř. Je docela spíš na hraně hruzu. Kvůli té dlouhé cestě mám taky zatuhlý nohy a pak jsem měla jenom 2 okruhy a myslím si, že ta trať je, jak je vidět, tak blátivá, že se ještě 6x změní. Vždycky vypadá to, že trošku přejde a za chvíli zase průtrž, jak říkají v Anglii, shower. To je konec. No, nesmím začít kňourat, že prší a že je bláto, že mi to v tom nepůjde, že se v tom nedá jet, že se bojím. Takové věci, co cítím, tak nesmím říkat nahlas. Za prvý za to dostanu vynadáno a za druhý se nechci projevit jako měkota. No, lehký trénink. Byla jsem si jedno kolo a jsem, jak vidíte, jako prase, takže se jdu umýt. Vždycky se mě ptají, baví tě to vůbec, teď to je dřina hrozná, na co se z toho dala holka a babička taky vždycky. Holčičko, ty se takhle udřeš, teď a říkám, babi, mě to baví. Teď jsem byla v Madridu, teď jsem v Belgii, příští týden jedu do Skotska. A vůbec mě to nevadí prostě. Teď to teprve objevuju. Každý závod objevím něco novýho. Mně se jelo strašně dobře fyzicky i psychicky, že ty holky jsem viděla, že na tom blátě a kořenech se nejsou necítí tak jistě jako já. A i do kopců jsem byla silná i v běhu a hrozně
mě to posilovalo a ubíralo mi to právě tu únavu. Když mi říkali 20. pak 10. a já jsem furt si říkala, sakra, ale můžu pořád, já pořád předjíždím a já furt můžu, ale to není možný. Jako, jak je to možný, teď já nemůžu porážet, já na ně ještě nemám, já mám ještě hrozně času. Já se zastavím někde kolo před cílem a nebudu moc rozokroť se. Hned za technickou zónou, kde se může měnit kolo, když je defekt, tak jsem zjistila, že mám pichlý kolo, jenom že se nemůžu vrátit, protože to by mě diskvalifikovali, tak jsem musela obět na prázdném kole půl kola, takže mě přidělo minimálně 10 holek. My jsme to vyměnili na kopci, ale ještě jsem nějaký holky předjela a nakonec jsem skončila 17. Tak přesto je to pro mě strašný úspěch a vůbec to, že cítím, že na to teda aspoň na tomhle profilu a terénu mám. Těsně za ním. Největší vražda byla, když se mi zavlátily ty brýle a neviděla vůbec nic. Se právě můžete krásně podívat, ta cyklistika bolí taky občas. Od řinky, od šlapky. A nejlepší na to je domácí kostival, který na Teresku krásně funguje. Viď? Tohle je taková moje největší lábuš na duši, takový pohlazení. Když na mě šáhají tyhle ručičky. Už mě několikrát pomohly od stresu. To je moje taková zpovědnice. Ať už mě něco trápí, tak tady se jako z toho vyspovídám a někdy musím se přiznat, že si i pobrečím. A teď už je tady všechno rozkvetlý a krásně to voní, slyším ptáky, jak zpívají a je to tady krásný a dodává mi to sílu. Vždycky si říkám, co mi asi ty hory zase přinesou, co mi přinesou za radosti, za trápení. A vždycky prosím, ať jsou na mě hodný, aby i to špatný, co přijde, jsem přišla jako nic. Aby na mě nezanevřeli. A ty hory, jako když mě vítají a čekají, co jim řeknu novýho, co se děje, Teresko, jak se máš, co děláš, jak ti to jde.